rozervaných skal. Ukáž se to, ale dej. No jo, to je logická hra. Na to musíš hlavou. No vidíš, a máš to rozlousknutý. Takže dneska výměna. Háčci na kormidlo. No, jedem. Šup. To jsem na vás vědavý. Yes. Povídám, yes. No tak. Přidej. Rychle. Přidej. Podlamuj. Podlam to. Rychle. Máš to u mě, radíme. Rádo se stalo. Tak, chcípáci. Pro začátek si dáme 30 kliků a... Mám to. Vstupte. Dobrý den, pane profesore. Pamatujete si, jak... Počkejte. Výhova. Ať nerušíme kolegy. Den osobní trénink. Dá ti to pořád? Ještě velice rád, Lucinko. Jste moc hodný. Machatá by měla zájem. Machatá... Pro Machatu... Určitě něco vymyslím. Hrůza. Co? Tak nám to ukažte vy, pane profesore. Vypadni. Chytej. Víte co, mládenci, hoďte mi to vejš. Uvíte palci, no to už je moc. Níž! Zaseklí. Tak žiněnky! Zamčený. A klíč máš ty, pane profesore? Komu? Tykáš, ty vole! Hodím! Přijď ho, chytej! Frajer. No tak to každopádně. Rozchod. Vstupte! Dobrý den. Pane profesore, mohl byste mi slevit? Ta trojka s ťákou mi kazí průměr. Tak si dej 3 kliky. No vidíš, ani to nebolelo, viď? Švihej. To je super, děkuju. V poslední době, žlíkačku, se nám tady rozšířil takový nešvar. A mám tě. Mobilní telefony. Přijď si pro něj na konci školního roku. Jo? Jsi v pohodě, radíme? No, jo. Jenom se tady trošku tak jako... Radíme, nedolejzej. Stačí, že spolu sdílíme kabinet. U nás sdílet můžete. Radíme, kam se tak vyfik? Nečtete oběžník? Přijede televize. Kam to chceš, ale?